Zájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Popište přímky tak, aby platil zápis. Tady je nedokončený náčrt, tady chybějí v rámečku po označení přímek a tady je zápis, podle kterého se budu řídit. Přečtu si ho. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Přímka C je různoběžná s přímkou A, bod K leží na přímce A. Tak to vem od začátku a zkusím to rozmysťovat. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B, takže o těchlech dvou mohu jasně říct, že jsou rovnoběžné, ale jestli to bude takhle nebo takhle, to ještě teda nevím. Proto to nedávám do toho rámečku. Přímka C je různoběžná s přímkou A. Takže přímka C je různoběžná s přímkou A. Bezva. Tak to mi už něco platí. Bod A, K leží na přímce A. Bod K, ale bohužel v tuto chvíli leží na přímce B, takže to musím otočit. Tak, takhle by to mohlo být. Všechno zkontroluji. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B, přímka C je různoběžná s přímkou A, Bodka leží na přímce A. Tak to tam dám. Zelená, zelená, zelená. Vyřešil jsem. Jedeme dál. Přečteme si ten zápis. Přímka D je různoběžná s přímkou E. Přímka E E je rovnoběžná s přímkou F. Bod O leží na přímce F. No, nemusím taky začínat úplně od začátku. Mohu začínat od něčeho, co je jasné. A to je jasné, co je tady rovnoběžné. Tyto dvě přímky jsou rovnoběžné. Takže tato bude E, nebo tato bude F. A nebo obráceně. To teďka nevím. Uvidíme. Vrátím se D, přímka D je různoběžná s přímkou E. Takže to je tato. Ať to bude takhle nebo obráceně, ty rovnoběžné přímky, tak to bude platit. Bod O leží na přímce F. Leží tady na D, ale tady leží na F. Takže to je dobře. Teďka to mám, ještě to zkontroluji. Přímka D, různoběžná s přímkou F, E, pardon, Přímka E rovnoběžná s přímkou F a bod O leží na přímce F. Dobře, dám to tam. Zelená, zelená, zelená. Tak i tohle se nám povedlo. Jdeme dál. Zápis. Přímka K rovnoběžná s přímkou M. Bod R leží na přímce M. Bod S leží na přímce L. Začneme. Bo přímka K rovnoběžná s přímkou M. Takže tyto dvě jsou jasně rovnoběžné, tak to bude takhle nebo obráceně, nevím. Bod R, to je tady, leží na přímce M. No jo, je, jenže je tady, takže tohle jsem zrovna netrefil. To bude obráceně. Teď už to platí. Bod S leží na přímce L. Leží na přímce K, ale pozor, ještě nemáme pojmenovanou tu třetí přímku a to by takhle platilo. Takže přímka K je rovnoběžná s přímkou M, bod R leží na přímce M i bod S leží na přímce L. Dám to tam. Zelená, zelená, zelená. No, tak tohle bylo velice dobré cvičení na to, abych si opravdu procvičil, které přímky jsou rovnoběžné, růvno, různoběžné, které body na kterých přímkách leží. Zkuste uvažovat jako já a určitě se vám to povede.